Čau lidi, já jsem Vitasi, zdravím vás u našeho dalšího dílu naší skvělé série. Tohle je surfovací mapa v Counter-Strikeu, jmenuje se Minecraft a nebudu říkat od jakého je to tvůrce, protože nechci dělat žádný tomu reklamu, ale myslím si, že je docela dobrá. Surfuje se úplně jednoduše, skočíte na takovýto šikmý povrch, nebo jak bych to řekl, a držíte šipku. No, teď se mi to laglo, jak jste viděli, a spadnul jsem. Ne, nelaglo se mi to, ono všichni spadli. Ono se tam otevřelo takové víko. No, surfuje se jednoduše, držíte šipku, po které jedete, po straně které jedete, takže teď držím Ačko a to je vlastně úplně celý. Když chcete seskočit, tak doporučuji držet CTRL, jako já jsem to teď nedělal, abyste se mohli zachytit. Můžu mít ještě sniperu, ale s tou se surfuje hůř. Doporučuji, když jste na této mapě, když se takhle rozjedete, tak tady skákat bunny hopem. Jestli nevíte, jak se skáče bunny hop, tak jsme taky dělali tutoriál, a rád ho dělal můj kamarád a ne já. A tady si takhle vyskákat a tady vás to vynese nahoru. Na této mapě je i automatický bunny hop, takže vlastně všechno je úplně v pohodě. No, jenom nevím, jak se to tady má udělat, protože tam nemáte žádnou rychlost a nejde to. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, že vás neodradí a že se kouknete na další ode mě, od mého kamaráda Bennyho. Další video bude možná ještě dnes. Tak čau zase někdy.